Dobrý den, zdravím všechny. Svoje dnešní téma jsem se po zralé úvaze rozhodl výjimečně zveřejnit ne formou písemnou, nýbrž ústní. Je totiž velmi závažné a zvláště některým z vás bych rád promluvil do pejskařské duše, a protože mám mnohokrát ověřené, že mluvené slovo je v podobných případech pozorněji a snáze vnímané, zvolil jsem tuto formu. Můj následující apel je sice primárně určen současným, budoucím i potenciálním majitelům velkých plemen, v konečném důsledku se však týká nás všech. Později, až vysvětlím souvislosti, pochopíte proč. Pusťme se tedy do toho, pohodlně se usaďte, jde o velmi závažné věci a opravdu doporučuji poslouchat až do konce. Za roky své práce s lidmi a jejich psími rukama mimo jiné prošla i nezanedbatelná řada velkých psích plemen, včetně plemen pasteveckých. Kavkazové, středoaziati, šarplaninci, Pirineové plus zástupci exotičtějších a u nás málo rozšířených pastevců. V posledních letech v souvislosti s uvolněním chovatelských vývozních embarg u nás razantně stoupá obliba tureckých pasteveckých plemen, především anatolských pasteveckých psů, nejčastěji ve varietě Kangal, najdete to už i turecké mastify. A tady začíná problém, který bohužel mnozí ještě značně podceňují. Klasičtí pastevci asijského nebo horského typu jsou u nás už celkem přečtení, poměrně dlouhou dobu chovaní a poměrně dlouhou dobu i dovážení. Jinak je tomu u pastevců anatolských, kde najednou řada lidí zjišťuje, že se jedná o povahově velmi odlišný typ psa. Plemeno šlechtěnek se na prosté samostatnosti v rozhodování ve spojení s vysokou inteligencí, psychicky i fyzicky vysoce disponované. Ve své domovině držené jako univerzální hlídač všeho, co se rozhodne pojmout za vlastní stáda, sedlosti, pozemku, člověka a rodiny. Pes klidný, pokud se nic neděje, ale pokud něco vyhodnotí jako ohrožení svoje nebo něčeho svého, začnou doslova lítat třísky. A mnozí prvomajitelé nebo dlouholetí majitelé a chovatelé jiných plemen zjišťují, že osvědčené postupy nefungují a se svým psím miláčkem se najednou nevědí rady. A do této pastě přivedly různé motivace. Některé pouhá touha vlastnit nějaké velké a hodně exkluzivní plemeno. Další touha, aby jich majetek strážil impozantní pes, který už od pohledu budí respekt a hrůzu. A bohužel, někteří z nich si až později uvědomí, že jenom něco chtít a vlastnit je málo. Že zapotřebí s tím umět i zacházet, a být schopný předvídat, co se může stát. Je to stejné jako zjištění, že Porsche se ovládá jinak než škodovka, jinak jezdí, jinak akceleruje a pokud na to nejsem připraven, vylítnu v první zatáčce. Pro turecké pastevce totiž platí ještě v daleko větší míře to, co platí pro v uvozovkách obyčejné pastevce a vlastně všechna psí plemena, ale pro ta fyzicky a psychicky vysoce disponovaná míře největší. Tedy začít její správnou výchovu včas od raného věku. Ne ji odkládat až na dobu, kdy se pastavec dostal do fáze puberty, váží už nějakých 50 kg a je už velmi, velmi silný a sebevědomý. Je velký rozdíl, pokud pracujete se svým psem od mala a vše jde velmi snadno, a je velký rozdíl, pokud roste jako dříví v lese, a vy jste jako majitelé najednou postavení před nepříjemný fakt, že se váš pes rozhoduje výhradně sám za sebe. Zatímco teď posloucháte, pouštím vám jako obrazový doprovod jednoho mladého, teprve rok a půl starého psa, plemena anatolský pastovecký pes, varieta Kangal. Dívejte se dobře, jak obrovská síla je v něm skryta, jaký obrovský potenciál. Je samý sval a v hlavě mu to šrotuje rychleji a efektivněji než komukoli z nás.
Natočil jsem si jako ilustrační materiál tak, aby alespoň takto na dálku vynikly právě jeho fyzické dispozice. Víte, v čem spočívá velký problém? Řada z vás, majitelů velkých silných plemen, je máte zavřené na zahradě nebo v kotci. Žádný z těchto vašich psů nikdy nedostal a nedostane možnost naučit se fungovat v běžném provozu. Poznat modelové situace a naučit se v nich správně orientovat a správně reagovat. Vědět, že ne každý přibližující se člověk znamená potenciální ohrožení. Projíždějícího auta není potřeba se bát a snažit se v panice vyvléknout z obojku. Ano, i ti neohrožení pastevci mohou mít svoje získané démony. Procházející cizí pes není objektem zvyšování si psího ega. Nic ze správných vzorců chování vaši psy jakéhokoliv typu a plemene nezískají, když je držíte v kotci za plotem a při nejlepším znají přilehlý kus své domovské vesnice nebo ulice. Teprve tehdy, když je z nějakého důvodu potřebujete otransportovat někam jinam, s překvapením zjistíte, že nejste schopni udržet na voditku 10 metrů v cizím prostředí. Na to všechno přijdete příliš pozdě. Stejně tak mnozí z vás přijdete příliš pozdě na to, jaká chyba byla nepustit svého psa, opět jakéhokoliv typu a plemene, k sobě, do domu, do prostoru, kde žijete a sami či se svojí rodinou trávíte svůj čas. Pes a především vysoce inteligentní obranářský a ochranářský pes typu pastevce nebo molose ke svému životu potřebuje mít objekt své ochrany. Ať je to stádo, prostor nebo člověk. Pokud mu dáte k dispozici stádo, přijme je za své a bude chránit do roztrhání těla. Bude bránit prostor, který přijme za svůj. A budete-li neschopní, bude je bránit i proti vám samotným. Ale nedáte-li mu možnost poznat vás jako svého člověka, pak vás bránit nebude. Nebude mít důvod. A může to dojít tak daleko, že půjde i proti vám. Poznal jsem řadu lidí, kteří měli důvod natolik se bát vlastního psa, že ji už nikde nepustili z kotce. Jen proto, že s nimi měli naprosto minimální, zásadně špatný nebo nulový sociální kontakt. Tolika z vás musím vysvětlovat důvody, proč je dobré nemít svého pastevce, molose nebo psa jakéhokoliv plemene jenom na zahradě, a už vůbec ne v kotci. Jak moc je pro něj důležité, aby vás mohl důvěrně poznat, stejně jako vy jeho. Protože pokud k tomuto vzájemnému poznání a vazbě nedojde už v raném psím věku, nedojde k němu už nikdy. A vy se budete divit, proč vám vašeho osobního strážce ve sebe menšího protestu z jeho strany odvedu a proč bude více respektovat mne, kterého zná pár desítek minut, než vás. Ten problém není ani ve mně, ani v něm, je pouze ve vás. A pak se něco stane. Váš pes vám uteče, protože něco v jeho okolí se pro ně stane zásadním důvodem k takovému rozhodnutí. Nebo vám uteče přímo z ruky, protože podceníte obojek, vodítko, nebo jednoduše nemáte dostatek síly a zkušenosti k tomu, abyste ho udrželi u sebe. Uteče, protože vy sami pro ně nejste dostatečně silným důvodem k tomu, aby s vámi zůstal v bezprostředním kontaktu. Poruší základní imperativ, který mu velí zůstat se svým objektem ochrany, protože pokud se od něj vzdálí, nebude je moci chránit. Nebude mít sebemenší důvod zůstat u vás, nebude mít sebemenší důvod respektovat vaši vůli a rozhodnutí, protože pro ně nepředstavujete odpovídajícího a důvěryhodného partnera. Nikdy jste mu totiž nedali šanci se vás takto zařadit, protože jste s ním nikdy opravdu nežili. No a pak se mohou dít různé věci. Pes se dostane do režimu plně samostatného rozhodování a vyhodnocování momentální situace. Do stavu stresu, protože se ocitne zcela sám v cizím, a pro ně neznámém prostředí, nebo do stavu absolutní dominance,
protože bude naopak v prostředí důvěrně známém, uložené v mozku jako tady je moje. A pokud dojde k průšvihu, vždy to odnese slabý jedinec. Malý pes, dítě. Nebo 90letá paní s chodítkem, kterou si jako kořist vyhlédne argentinská doga. Ano, tento velmi nedávný a patřičně medializovaný tragický případ jste doufám zaregistrovali a máte stále v živé paměti. A v jeho pozadí stojí právě ty skutečnosti, které jsem vám před chvilkou vyjmenoval. Nic jiného. Žádná psí bestie vynajde jednoznačně a zcela nepochybnitelně a nespochybnitelně za psím majitelem. A nemějte alibistický pocit, o jaký se to jedná extrémní případ. A výjimku v reálu se jen shodou okolností těchto extrémních věcí neděje daleko víc. A teď si představte, že místo argentinské dogy tam bude fyzicky daleko disponovanější psí jedinec. Kafka, Skangal, Tosa Inu. Typičtí ochranářští pastevci a molosy, typičtí psí obranáři, kteří ve svém pracovním prostředí opravdu nezaváhají, zda fyzicky eliminovat člověka, kterého vyhodnotí jako bezpečnostní ohrožení. A zde navíc pro ně silně stresovém prostředí, městský provoz, křik lidí okolo, negativní emoce ze všech stran. Při své praktické práci učím si těchto plemen mimo jiné právě zvládat běžné zátěžové situaci v plném městském provozu. Učím je správně tyto situace vyhodnocovat a reagovat na ně k lidem, nikoli panikou a agresivitou. Nestačí jen někam vzít, oni musí ve vás mít dozor. Při své praktické práci mimo jiné vysvětluji jich majitelům, proč a jak důležité je mít svoje psy u sebe. Nejen z důvodu, které jsem již uvedl, ale například i proto, že pokud budou mít svého hlídacího psa na zahradě a já jim, tedy lidem, budu chtít ublížit nebo je okrást, nepůjdu si pro ně přes zahradu, ale hlavními dveřmi, pod jakoukoliv záminkou. Mezi nimi a jejich psem budou stěny a dveře a sebevíc disponovaný psí bodyguard jim bude naprosto k ničemu. Některým mým klientům se v hlavě rozsvítí okamžitě, protože tak to nikdy nepřemýšleli, jiným nasadím brouka do hlavy, no a pak jsou ti zbylí, kteří přítomnost svého psa ve vlastním domě striktně odmítnou. A takové už mohu následně předat jen jejich karmě. Proto bych teď nejprve se vší vážností a naléhavostí poprosil chovatele pastevců, molosů a dalších fyzicky i psychicky velmi disponovaných, samostatně přemýšlejících plemen, aby budoucí majitelům svých štěňat dávali skutečně relevantní a důležité informace. Tedy za předpokladu, že je sami vůbec znají, to říct například někomu, že pastevec, který psychicky reálně dospívá kolem 4. roku věku, je ve 2 až 3 letech hotový pes, je známka jasného selhání ve znalostech tohoto plemenného typu a setkal jsem se s tím nejednou. Pastevec, především v prvním roce svého věku, vyspívá rychleji, ale pak se křivka hodně sploští. To, že je pes ve svých 2 letech velký, silný a umí dělat bu-bu-bu, totiž vůbec neznamená, že už je z něj psychicky dospělý jedinec s odpovídajícími vzorci chování. Rozhodně není a hotový není ani po stránce fyzické. Také bych je poprosil, aby si uvědomili, že zájemce o jejich štěně velmi často podlehne pozitivnímu dojmu, který má z vašich vlastních psů, kde se navíc určitá pastavecká specifika často rozplynou ve smečce a nejsou na první pohled zřejmá, a neuvědomuje si, že jeho vlastní pes ve stejném věku nebude jejich přesnou kopií. Bude jen a pouze takový, jakého si ho vychová a jaký bude on sám. A to mnoha lidem s pitomilých oslavnými ódami, jak je dané plemeno bezproblémové a váš konkrétně v hřiště víc, jednoduše nedochází.
Ani vy sami nemůžete spolehlivě odhadnout, kdo jako budoucí majitel vašeho štěněte sedí před vámi. Navíc i často první spojení psích rodičů je z hlediska povahy budoucích potomků prostá loterie přírody. A víte, schopnost pochopit pastevce nebo molosa a správně s ním v budoucnu fungovat opravdu nějak nesouvisí s úrovní sebeprezentace, sociální skupiny, majetkových poměrů nebo dosaženého formálního vzdělání zájemce o vaše štěně. Věřte mi, po více jak 20 letech zkušenosti s psími majiteli vím, o čem mluvím. Se vší vážností a naléhavostí bych teď poprosil i všechny budoucí zájemce o štěně výše uvedené plemenné skupiny, aby si vždy předem velmi dobře rozvážili, proč chtějí zrovna pastevce nebo molose a zda jsou ochotni takové plemeno a hlavně schopni takové plemeno zvládnout. Z hlediska vlastních sil, energie, času a osobnostní psychiky. Protože mnozí z vás si pořídí tosy, Kavkaze, Kangaly, Argentiny a pak necháte věci zajít příliš daleko. Tato plemena nejsou a nesmí být výstavní skříní vašeho ega. Jsou to plemena, která potřebují velmi mnoho fyzického a psychického kontaktu se svým člověkem a potřebují ve vás vidět dostatečně schopného jedince, se kterým jsou ochotni spolupracovat a respektovat jeho rozhodnutí. Mnozí z vás si máte jen zavřené v zahradách a kotcích a vůbec netušíte, že tímto způsobem z nich vyroste zcela samostatně uvažující a rozhodující se bytost. Velmi silná, velmi inteligentní, mající v sobě velkou dávku dominance, neustále monitorující a vyhodnocující své okolí. A jen tak mimochodem, také psí bytost s velkou dávkou provokatérství, s radostí testující své lidské i psí okolí. A bohužel, v mnoha případech i čistě po fyzické stránce svého psa jednoduše nezvládáte. A to je obrovský průšvih. Protože za všech, opakuj všech okolností musíte mít na to, abyste svého psa udrželi. Pokud na to nemáte, pokud máte parodie na obojky a vodítka, pokud vás váš pes následně odtáhne nebo se vám vytrhne, a k tomu má vždy silný důvod a tím důvodem může být jiný pes nebo jiný člověk. A pak se můžete ukřičet a nezmůžete vůbec nic, protože pastevec ani molos se v podobné situaci nebude řídit tím, co na něj z menší či větší dálky hulákáte. Bude se řídit jen a jen sám sebou. A shodou okolností může potkat 90-letou paní s chodítkem, když to objekce mu vůbec nebude líbit a rozhodne se ji ulovit jako slabý nebo odstranit z cesty jako nebezpečný. Je disponovaný k tomu zabít většinu jiných psích plemen, bude poslat dítě na plastiku. A na začátku toho všeho stojí jedna jednoduchá otázka. Mám na to, abych zvládl psa takového plemene? Spoustu věcí se můžete naučit. Můžete se naučit správné postupy a komunikaci, můžete na vlastní oči pochopit skutečnou povahu těchto impozantních plemen. Je to jen o potlačení vlastního ega a schopnosti si umět přiznat, že jednoduše potřebují poradit a pomoci. Jen vás teď se vší vážností a naléhavostí poprosím, abyste tak učinili vždy co nejdříve a třeba ke mně přijeli dříve, než uděláte zásadní chyby. Dřív, než vám opravdu poteče do bod, začne vás žrát vlastní pes. Protože u pastevců a molosů ještě víc než jinde platí, že čím dříve se s nimi začne správně pracovat, tím lepšího a povahově pevnějšího psího parťáka dostanete. Nepodceňujte to. Jednoho dne to může zachránit život váš, vaší rodiny, cizího pejska, malého dítěte, nebo 90-leté mamičky s chodítkem. A tím se teď dostávám k poslední a velmi závažné části tohoto svého apelu na psí majitele. K části, která se týká nás všech bez rozdílu plemen.
Určitě nikomu neuniklo, s jakou radostí se média chytnou každé tragédie, za kterou stojí pes a jeho nezodpovědný, nebo jednoduše pitomý majitel. Uvědomte si, že každý dostatečně velký a silný pes, a nebavíme se v tomto okamžiku zdaleka jen o obřích plemenech, dokáže v okamžiku vlastního stresu nebo naopak majitelem nezvládnuté dominance či jiných povahových vlastností způsobit jiné živé bytosti devastující zranění. A trefí-li ta správná místa, bez problému dokáže zabít. Uvědomte si, jak velké oblibě se dnes začínají těšit vysoce disponovaní exotičtí pastevci a jak občas skončí v rukou lidí, kteří v nich vidí jen odstrašující od ochránce svých pacient nebo substituci vlastních osobnostních nedostatků. Uvědomte si, že situace, kdy zpráva o napadení psem nebo dokonce zabití psem je sice patřičně medializovaná, ale po krátké době vyšumí dostracena, nebude trvat věčně. Bude trvat přesně tak dlouho, než si někdo z vysoce postavených uvědomí, nebo mu to zpracuje jeho PR tým, že omezením, zákazem nebo tvrdě nastavenými podmínkami chovu může vyhrát příští volby. V dnešní populistické době bude stačit prosadit zákon, že všichni psi bez výjimky budou na vodítku, každý vyšší než 30 cm bude muset mít náhubek. Každý nad 70 cm bude muset být pod zámkem v kotci, pokud kolem svého sídla nemáte 3 metrovou betonovou zeď. A všichni ti, které najdete v diskuzích a přející všem čoklům a čoklofilům, toto jsou mimochodem jejich oblíbená pojmenování, smrt, tomu budou nadšeně tleskat. Spolu s nimi ale i všichni ti, které sice uvedená problematika netrápí a netýká se jich, ale už tak nějak z vlastního přesvědčení vítají každou restrikci, omezení a zákaz čehokoliv. A věřte tomu, že jsme o to jen krůček. Stačí jen po čase vytáhnout pár nejhorších případů a slíbit, že takhle bude líp. Nebo něco za něco. Vyjdeme vstříc volání pejskařů po trstech pro provozovatele množíren, na tom nazbíráme body od pejskařů a na druhou stranu po nějaké době omezíme zase je, na tom nazbíráme body od nepejskařů. Za poslední roky ve velkém ověřená taktika. Opravdu tohle chcete? Nebo si myslíte, že jen straším? Každý průšvih způsobený některými z vás, ať už z důvodu nezodpovědnosti, neznalosti nebo podcenění situace, je další hřebík do rakve života s pejsky tak, jak je známe teď. Politický populismus je mocný nástroj a jakkoliv mi to hlava nebere, stále ještě na velké skupiny lidí funguje. Chcete opravdu přijít o ty zbytky lidsko-psí svobody, které ještě máme? O možnost pustit někde své pejsky na volno, nemít je deformované zákonem či vyhláškou nařízenými náhubky? Spoustu věcí sám za sebe považuji za zcela samozřejmě a normální, například mít zvládnutého vlastního pejska. Ale stále zjišťuji, že to tak samozřejmě a běžné asi není. Třeba ve chvíli, kdy mě s mým 70-kilogramovým telátkem plemene Pyrenejský horský pes zastaví nezávisle na sobě cizí lidé a říkají mi, že jsem jeden z mála v širokém okolí, kdo má svého psího obříka super zvládnutého. Kdo ho má absolutně bezproblémového v kontaktu s lidmi i jinými psy. A líčí mi své vlastní zážitky. A to je přesně ten moment, kdy si znovu uvědomím, že pro mnoho psích majitelů toto samozřejmost ani zdaleka není. Lidé usmrcení velkým psem to už není žádná sranda. Nic, co by se mělo nebo mohlo bagatelizovat, ale už je těžce za hranou. A vnímá to tak i naše nepejskařské okolí a občas se najde psychopat, který na oplátku otráví pár psů, kteří jsou v tom naprosto nevině. Realita je taková, že další jemu podobně mu zatleskají, protože z jejich zvráceného pohledu se dotyčný postaral o rovnováhu.
Přečtěte si jakoukoliv diskuzi pod jakýmkoliv článkem o tragédii způsobené napadnutím psem. To nejsou jen emoční výlevy, to je čirá nenávist. Nenávist, za kterou si můžeme sami. Jakkoliv většina psích majitelů je zodpovědná, tyto průšvy jdou za námi všemi a v konečném důsledku to i všichni odskáčeme. Opravdu to chcete? Pokud ne, vezměte tento můj rozbor příčin velké části lidsko-psích tragédií vážně a zamyslete se nad ním především těch, kterých se bezprostředně týká. Mít psa není povinnost. Mít psa je dar. Existuje více jak 300 psích plemen a každý z nás si může vybrat takové, se kterým prožije radost a netrápení. Takové, které v jeho rukou bezdůvodně nezraní či nezabije člověka či jiného psa. Ne každý musí mít pastevce nebo molose, ne každý na takové plemeno má odpovídající osobnostní předpoklady. Není to ostuda. Pokud si ale takové plemeno pořídím, musím o něm mít předem realistické informace. Ne se orientovat podle propagandistických keců. Musím zohlednit jeho psychické potřeby, musím je zvládnout i fyzicky. A pokud zjistím, že dělám chyby, pokud potřebuji pomoc, pak je vyhledám co nejdříve. Od svých klientů se velmi často dozvídám, že jejich problémy trvají ne týdny, ale měsíce a roky. Nechají-li tyto problémy vyhnít, upevní se a často končí tím, že je samé nebo členy jejich rodiny, jejich psy fyzicky napadnou. Až pak se probudí. Ale někteří se probudí až za cenu ohrožení či eliminace života cizího. Budoucí průšvy začínají často už u výběru plemene, ve špatném odhadu vlastních schopností nebo ignorování samotného problému. A na konci jsou roztrhaní psi, děti na plastice, s doživotním psím traumatem, usmrcené babičky a nenávist velké části obyvatelstva této země proti každému, kdo nějakého psa chová. Opravdu to chcete?